Marek Lensterová nejrychlejší 39.98, Lobišová 40.13, Koková 40.27 a Sáblíková 40.31. Teď už nás čeká poslední jízda a v ní Karolína Erbanová, která v loni na mistrovství Evropy ve víceboji v Hamaru dosáhla absolutně nejrychlejšího času. Vyhrála tedy tu disciplínu na 500 metrů a stala se takovou neoficiální evropskou šampionkou, že teda tohle se nevyhlašuje v těch jednotlivých disciplínách. Proti ní poslední z holandských závodnic Rian Falkenburgová. Ta Karolina to nejrychleji to rozjela, takže ano, to vypadá velice dobře. 65. Posledních 300 metrů. A to je vůbec nejrychlejší start na stovce, který kdy Karolina Erbanová předvedla. Věřme, že nepřepálila síly a že vydrží v tomhletom tempu až do samotného závěru. Připomínám zatím nejrychlejší čas Lenstraové 39.98. Karolina Erbanová bude tenhle ten čas atakovat a je znovu nejrychlejší. 39.29. To je její třetí nejrychlejší čas v životě. Karolina Erbanová tedy znovu vítězí na evropském šampionátu ve čtyřboji na 500 metrů. 39.29. Odstartovala tedy do tohoto šampionátu opět skvěle. Loni se tímhletím časem nejrychlejším v Hamaru odpíchla ke konečnému devátému místu.